Nejdůležitější je vždycky, nebo nejtěžší je vždycky ten začátek, jak začít na tom filmu pracovat. Tak se člověk vždycky sejde s panem režisérem a něco si o něm řekne. Podívají se na to společně a samozřejmě pro mě je nejdůležitější ten film mít vlastně od začátku rád, protože pak se mi to dělá dobře. Když ten film nemá moc rád, tak se mi to dělá špatně. A Svatba na bitevním poli se mi od začátku líbila, od začátku se mi měl rád. Samotné natáčení, zdá se, začíná snadněji. Přípitkem, jak jinak, když se celý film odehrává i natáčí na jižní Moravě. Ostatně filmařům přišel popřát mnoho zdaru i hejtman Jihomoravského kraje, který ovšem trpěl tím, že se dobré víno pije z pohárků. Obratem poslal jako dar štábu skleničky, aby si mohli víno lépe vychutnat. Děkuji předem štábu a pokud budu někdy zprostý, tak se omlouvám předem, ale budu. Tomhle kamerlíku. První den se točí milostná scéna. Hned první den. To je zákon schválnosti, že... Začátek dobrý, konec dobrý. Budete hrát, ale mimo obraz. Mimo obraz, tak to je váš. To je přesně pro nás, ale mimo obraz. Svatba na bitevním poli je především filmem o lásce. A skutečně dva herci, kteří se potkali poprvé týden před natáčením, se najednou z ničeho nic ocitnou spolu v obětí. Tomáš je člověk, který přijede ze zahraničí, přijíždí za tátou a za rodinou z nějakého důvodu. A samozřejmě můžu prozradit, že kvůli svatbě, protože o tom už samotný název je. Já hraji Claire, která se vlastně na Moravu přijíždí vdát a představuje si tu svatbu takovou poklidnou, soukromí a ona se vlastně ta svatba nakonec odehraje na bitevním poli. Situace při natáčení byla složitější o to, že francouzsku Claire představuje Miss 2004 Jana Doleželová, která se nesmí coby královna krásy příliš obnažovat. Já jsem řekla dopředu, že mám prostě závazek směrem vlastně k soutěži Miss a že se nesmím objevit odhalená. Takže si myslím, že ty scény jsme tak zredukovali, aby prostě ty intimní partie zůstaly téměř zakryté. Já mám romantiku rád, ale je to jenom část toho, co potřebuji pro život. Já potřebuji trochu hádek, napětí, vzrušení, jak se říká Itálie. No. Děj filmu se ovšem točí především kolem starosty Touchina a mužů, kteří mají zálibu v rekonstrukci historických bitev. A tuhle zálibu berou setsakramensky vážně. No, jelikož jsem z Brna, tak jsem se s tím potkávala vlastně každý rok, protože ty slavkovské rekonstrukce se konají už x let. A já si to pamatuju jako dítě, pamatuju si to z doby nedávné a vždycky mě to fascinovalo, protože jsem nechápala, jak tolik mužů je schopno si začít hrát na válku. A vždycky jsem se ptala vlastně proč. Proč se to děje, proč to dělají. A na druhé straně se mi ty mužský jako v těch uniformách jako hrozně líbily. A vůbec jsem nevěděla, jak se s tím mám vypořádat. Takže to, že jsem si to vybrala jako prostředí pro celovečerní scénář, bylo dost daný vlastně tou historií mojí. Máte zabrzděno. Je zabrzděno. Zkouška. Teď. Ruka. Jak se řekne ruka francouzsky? Fraktura. Potkala jsem lidi, kteří měli dělo a stříleli z děla, byli na to děsně pyšní a vysvětlovali mi, jaké je to kumšt vlastně vystřelit z děla. Protože tatínek byl lékař, tak jsem se stýkala i s tím, že když vystřelili z toho děla kouli ze šmirgl papíru, tak
ona ořezala jako marketánku, tak jsem se stýkala i s tou druhou stranou vlastně těch her, která končila v nemocnici. A to prostředí bylo takové jako velmi barvité, takže jsem si říkala, že někde v něm musí být ukrytý příběh. Nemyslíš vážně? Moje postava je starosta Touchin. Starosta Touchin miluje a bere vážně svoji vesnici, miluje a bere vážně Napoleona a celý napoleonský války a nejvíc ale všem bere vážně sebe. Tak už byste mohli přestat blbnout a dělat něco pořádného. Mohli bychom jít třeba nakupovat. Paní Touchinová je manželka hlavního hrdiny, spolu mají tři dcery a je to kromě matky, manželky, taky především ženská, což se odhalí v celém příběhu. Tak ty čumíš a věšíš ke mně! Já se jmenuji Marie Touchinová a mýho tatínka hraje pan Bolek Polívka. Jsem taková obyčejná vesnická holka, která musí pořád pracovat pro svého tatínka v obchodě a on ji pořád buzeruje. Já říkám, dám ty dodo, až tam nedám, tam! Kolo? To neumí číst papa nebo co? Konfiskát bude u mě v kanceláři na radnici a ty mazej na mohylu. Netlem se. Kelníková je blbá! A držíš. Máš ještě takový nějaký pro mladý tady. Já si myslím, že je prýma mít radši své ráznýho chlapa vedle sebe, než nějakýho nudného, nezábavného šmudlu. Pojď mi jenom zkoušku, ticho. Ježišmarja. Teď se mě konečně dostane. Teď je taky tam. Tak zná klenová metoda, jak probudit herce. Významným motivem filmu je vztah manželů Kateřiny a Skokana, který má, co by pokrývač, nebývalou zálibu ve výškách. Nejraději ovšem létá rogalem, zatímco jeho žena touží po dítěti. Tak dlouho, až se do toho vloží místní farář. Ve Zvěstově jsou nejkrásnější střechy na celý zeměkouli a všechny je dělám já! Někde hraje rádio, u nás se hold řve. Já v tomhle filmu stvárňuji roli, která se jmenuje, teda ten pán se jmenuje Jaroslav Candan a říká se mu Skokan, protože má takovou zálibu, že vždycky, když se trošku opije, tak chce vylíst na co nejvyšší bod v okolí a hodlá skočit. A ještě ke všemu jsem chtěl říct, že mám krásnou manželku filmovou Moniku Hilmerovou, takže i proto mám tu roli velice rád. Myslím, že je to taká romantická žienka v tej irečitej moravskej dedine. Je to manželka Skokana, ktorá s ním veľmi túži mať dieťa. To je taký jej najsilnejší motív. Tak to... Mne je milé to, ako túži po tom dieťati. A je pre mňa zvláštne, ako ju vlastne nejakým spôsobom nechce, respektíve odmieta ten jej manžel, tak to je taký veľmi zvláštny vzťah. V tomto filmu hraju, jak je možná vidět, faráře, který se jmenuje Prokop. No je to takový mladý, možná trošku nezvyklý farář, on hodně sportuje, boxuje, jezdí na kole. Je takový možná lidový, by se dalo říct. A nechtěl bych teda úplně až tak prozrazovat do detailů, ale tento farář trošku asi zhřeší. Mám tady odborný dozor otce, který na mě dohlíží a když jsem se ho potom ptal, jestli nedělám ostudu, tak řekl, že ne, že všechno bylo v pořádku. Stalo se to, že Jirka Lenkmajer se zranil, bohužel. Bohu dík, to bylo pro mě, samozřejmě to nikomu nepřeju a Jirko by obzvlášť to nepřeju. A nevím, vlastně ani jsem se potom nepídil, proč si produkce vzpomněla na mě. A asi mi byl jeho kostým. Svatba na bitevním poli přinesla hercům řadu nebezpečných situací.
ty války napoleonské, to bylo hrůza pro ten region. To bylo nejenom jako, že tam zůstávali vojáci bez nohou, bez rukou, ale že potom byly ty sněti a potom byl hladomor a byly různé infekce a že to prostě bylo pro ten region, to byla velká tragédie, když nám se sešel Napoleon ještě s dvěma kolegama z práce. Když jsme se s Dušanem bavili o zpracování hudby Potrvačku, která v tom filmu je dosti významná, tak v podstatě byly dva návrhy. Buď, že se to udělá hodně dramaticky, a nebo že dal druhou cestu, která je samozřejmě, že bychom to udělali s nějakým nadhledem. Já když jsem na to začal pracovat a začal jsem to dělat tak dramaticky, to v podstatě ani nevycházelo. V podstatě ta rvačka šla takzvaně do kopru. Takže jsem zvolil úplně jednoduchou melodii, kterou tam hraje Honky Tonky Piano. K natáčení rvačky si Dušan Klein přizval několik kaskadérů, kteří se vmísili mezi herce v hospodě. Jakmile zazněl pokyn k akci, kaskadéři se inspirováni vojáky v kostýmech do bitky vložili s takovou vervou, že křupali kosti. Herci totiž nekladli žádný odpor a to kaskadéři nečekali. A tak došlo k pohmoždění nám, herci Brancůskému oteklo oko a režisér musel muže mírnit, aby se natáčení neproměnilo ve skutečnou bitku. Při natáčení nočních nejsložitějších scén v hospodě, kdy se potkávalo na place přes 20 herců a desítky komparzistů, však Bolek Polívka slavil narozeniny. Když kránu natáčení skončilo a on se chystal domů, předstoupil před něj kordon vojáků a podali mu hlášení. Valašský králi, během vaší služby se nic zvláštního nestalo, načež vypálili slavnostní salvy z pušek. Bolek to jen s úsměvem komentoval slovy. To je nádhera. Takové narozeniny může člověk zažít jen jednou nebo dvakrát ročně. Místní obyvatelé Starovic si natáčení užívali. Celý den se vydrželi dívat a dokonce si brali i dovolenou, aby jim nic zajímavého neuniklo. Místní děvčata ochotně pomáhala v cateringu a nezdráhala se ani hodiny loupat brambory. Zkrátka, Jižní Morava, to je filmařův sen. A to původně Dušan Klein dlouho nemohl najít vhodnou vesnici, neboť přes většinu obcí vede frekventovaná silnice a chybí v nich klasická náves. Starovice nabídly jak krásnou náves s parkem vedle kostela a hospody, tak i pohostinné obyvatele. My jsme dlouho hledali vesnici, kde by se příběh mohl odehrávat, zároveň abychom nejezdili z jedné vesnice do druhé, aby to bylo všechno pohromadě. A po dlouhém hledání s jedním místní štamgast nám doporučil vesnici Starovice a ta přesně odpovídala mé představě po přečtení scénáře. Ale zároveň lidé jsou velice pohostinní, přívětiví a milí a těžko se odmítá ta sklenička a někdy i dvě. Tenhle ten konec filmu se mi dělá velmi dobře. Už od začátku jsem to tam slyšel, jak to tam budou hrát ty smyčce, jak to tam pojede. Ten film je hlavně o lásce a o odpuštění, protože já si nějak tak myslím, že svět se rozděluje na ty, kteří jsou schopni lásky a odpuštění a na ty, kteří toho schopni nejsou. Já si myslím, že tenhle film je určený pro všechny generace, že tam je množství tak svérázných lidiček, že se tam hodně lidí najde, anebo tam najde svoje známé kamarády. No, tomhle filmu může bavit lidi to, jak je to vlastně napsaný. Že to je takový nenucený a že to je s takovou hroznou lehkostí. Že vlastně ten text sám o sobě je hrozně dobrý, ale mě přišel vtipný. Já mám rád filmy z malých měst, z malých vesniček, jako třeba vesničko Mansedisková na samotě u lesa a tak dále. Tak tady ty filmy v té poetice, v té pohodě toho normálního venkovského života, to prostě mám rád.